Násobení číslem 0, strana 19. Před druhým cvičením máme další zlatý pergamen, který si přečteme. Pozor, dělit číslem 0 nemůžeme. Aha, tak tyto příklady napsat nemůžeme. Teď už rozumím názvu stránky, že tam není napsáno dělení číslem 0, ale 0 vydělit můžeme. Takže si to půjdeme do druhého cvičení vyzkoušet. Jak to bude vypadat? Přečteme si zadání. Znázorněte. Vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si slovní úlohu. Máme 0 citrónů. Hm. A máme je rozdělit do tří košíků. Kolik citrónů bude v každém košíku. No to je poč zase počítání. Máme nula citrónu. Počet citrónu nula. Počet košíků. 3. Výpočet. No, když nemám žádný citron, tak ten žádný citrón budu dělit třemi, takže když nemám co dělit, tak tam nic nebude. Nula děleno třemi rovná se nula. S tou nulou to je počítání. Kolik citronů bude v každém košíku? No, všechny košíky budou prázdné. Myslím, že bych to tam mohl napsat jako odpověď. Všechny, vše. Chny, natvrdá souhláska. Přečtu si po sobě slovo. Všechny košíky. Ko, šeměká souhláska. K tvrdá souhláska, přečtu si košíky, budou, bu, dou, jde mi to trošku skáče, prázdné, prá, z, d, ne, prázdné, prázdné, prázdné počet citronů, nula, mně to nejde pořád do hlavy, počet košíků. No ano, je to tak, nula děleno třemi rovná se nula, všechny košíky budou prázdné, tečku trošku zvýrazním. No, tak jo, tak se do toho puste.